Ahoj děti, jsme na opakovací stránce, která je nadepsaná plný červený kruh a pokračujeme druhým cvičením. Tak, je to opakování. Tak zhůru do toho a půl je hotovo. Vypracujte, nejdřív si samozřejmě přečtete zadání, až to uděláte, tak si video opět puste a porovnáme svá řešení. Skvělé zadání, napiš znaménka menší, větší, rovná se. Takže mi prosím diktujte postupně, co jste sem doplnili, stačí jenom menší, větší, rovná se a já to tam budu dopisovat. Takže jenom jedeme. Čtyřku porovnáme s nulou, větší, jedničku s pětkou porovnáváte, menší. A už říkejte větší, menší rovná se, menší, větší, 3 rovná se 3, 2 rovná se 2, 3 je menší než 5, 4 je větší než 1. Dvě je větší, větší. Tam jsem se přesta, překlik. Tři je více než jedna. Můžeme říkat více méně. Dvě méně než pět. Dvě méně než tři. čtyři je rovná se čtyřem. Jedna je méně než tři. Aha, pět. Je více, je větší než tři. Ještě jeden sloupeček, vydržte. Nula je menší než tři. Tady se to rovná. Menší. Znamenko větší a znamenko větší. Tak jsme to zvládli, řešení Tady svítíme zeleně. Tak, jak jste dopadli vy, když jste to teďka porovnali s naším řešením? Všechno správně? Já si myslím, že ano. Porovnávání do pěti není žádný problém.